Problémy s koleny mám už tak asi rok. Postupně se to zhoršuje a dost mě to omezuje v tom, co můžu dělat. Nakonec jsem šel k doktorovi. Ten mě poslal za doktorem Alejem, který mě pak i operoval. Operoval mi jedno koleno a s druhým jsem šel nedlouho potom. Ale mm, po té operaci se to rozhodně zlepšilo a zbavil jsem se bolesti. Sice mě pak začalo bolet to druhé koleno, ale ta operace rozhodně pomohla. Od operace uběhl 8 týdnů a je to dost dobré. Dělám spoustu věcí jako dřív. Kvůli té bolesti jsem musel přestat pracovat na autě. Nemohl jsem si totiž kleknout. Kvůli té bolesti to šlo těžko. Musel jsem se sklouznout dolů a pak se přetočit, protože když chcete pracovat na drobnostech nebo pod autem, potřebujete si k tomu kleknout. Okopávání a práce na pozemku mě hodně zaměstnává a teď už to není takový problém. Koleno teď už mám úplně v pořádku. Nevím, co by se mnou bylo, kdybych na operaci nešel. Vím jenom, jaké to je teď. Je to, jako bych měl zase normální koleno. Po té operaci teď můžu dělat věci, které jsem dřív odkládal, protože jsem je nezvládal. Ale teď už můžu dělat v podstatě cokoliv. Pokud má někdo bolesti kolenou a potřebuje operaci, doporučil bych mu ji podstoupit, protože mu změní život. Bolest v kolenou je pro kohokoliv nesnesitelná. Jsou to hlavní klouby v těle. Díky nim vstáváte a sedáte si. A když vás kolena bolí, nemůžete normálně fungovat. Nemůžete dělat úplně normální věci.